připravil společně s panem poslancem Tejcem a dalšími poslanci návrh na vydání zákona, kterým se mění trestní řád. Jde o institut korunního svědka, který jsem já už předložil do vlády Jana Fischera v takzvaném protikorupčním balíčku, který byl vládou Jana Fischera schválen a posléze schválen i touto poslaneckou sněmovnou a bohužel byl zamítnut Senátem a již se do poslanecké sněmovny nevrátil. Já jsem z toho celého protikorupčního balíčku společně s dalšími poslanci vypreparoval pouze institut korunního svědka, to z několika důvodů. Nechci, aby se tento návrh stal opět předmětem kontroverze. Institut korunního svědka podporovala před volbami strana Věci veřejné. Pan dnešní ministr Johon tenkrát říkal, že ten návrh je správný, že ho podporuje, že naopak ještě příliš slabý na něho, nebo že by on byl ještě pro daleko tvrdší opatření. Takže já věřím, že po té, co jsme v těchto dnech tento návrh předložili, tak bude institut korunního svědka podpořen nejenom poslanci sociální demokracie, ale i poslanci dalšími. Děkuji.